Slavnostní fanfárou v podání kvarteta Josefa Zámečníka a jeho žáků zahájil v pořadí už 13. ročník Národní putovní výstavy s názvem Má vlast cestami proměn s podtitulem Příběhy domova. Na desítkách panelů na ní stejnojmenné sdružení přináší svědectví o příznivých proměnách zanedbaných míst a sídel v naší krajině. Jak řekla na vernisáži výstavy v okouzlujícím prostředí Pražského Vyšehradu středočeská hejtmanka Petra Pecková, akce jako je tato pomáhají motivovat občany k aktivitě. Já vlastně si pamatuji, jak to ocenění v mé vlasti cestami proměn všechny obrovsky nakoplo, všechny obrovsky motivovalo. A to je to, co celá tahle akce dokáže. Díky odhodlání místních lidí a ochotě řady donorů se chátrající stavby mění v důstojné objekty s užitečnou náplní, veřejný prostor dostává novou tvář, sakrální objekty nacházejí svůj ztracený smysl a příroda se nadechuje k novému životu. Já jsem si nasadil klobouk proto, abych ho mohl před vámi smeknout. My prezentujeme jenom pozitivní činění. Naše vlast krásná je, odmá je, domá je, ale pořád je někde co zlepšovat a zkrášlovat. Ale já bych chtěl říct, že zvítězili všichni. Všichni. Nějaké ocenění, nějaké pořadí musí být. A osobně všem za to děkuju, že upravili nějakou část mé vlasti, i když jsem tam nikdy nebyl a asi nikdy nebudu, je to pořád má vlast. Děkuju vám. Paní Kolmanová mě požádala, ať také promluvím za Evropský parlament. My tam vlastně 2 roky řešíme takovou agendu, všichni jste už určitě slyšeli termín Green Deal, zelená podpora zelené ekonomiky, podpora a ochrana, zvýšená ochrana životního prostředí. A to jsou věci, které, když správně uchopíme, tak na náš venkov bez pochyby také dopadnou. Doufejme spíše pozitivně. I přes covidový lockdown, který zbrzdil mnohé z uvažovaných projektů, v dubnu se přihlásila stá proměna 13. ročníku. Kaple Panny Marie Pomocné na Uhelné, u Hrádku nad Nisou z Libereckého kraje. Jsme na správné cestě, kdy ten český venkov se rozvíjí a rozkvete. On opravdu rozkvete a zkrásnil. A za to je zapotřebí poděkovat jak starostům, tak krajům, protože tam mají zástupu jak obce, zastupitelstva obcí, tak kraj, hejtmani a krajská zastupitelstva. A pak je zapotřebí poděkovat všem, co jste tady, protože bez toho, aby se to propagovalo, jo, tak by to nikdo nevěděl. Jsou věci, které dělat musíte, stejně tak jsou lidé, s kterými spolupracovat nebo pracovat musíte. A pak jsou věci, které děláte rádi, stejně tak jsou lidé, které rádi potkáváte. Já jsem moc rád, že má vlast a celý ten spolek, který si kolem toho točí, patří mezi ty druhé. Přestože letošní rok mnohde přinesl doslova starost o přežití, 13. ročníku soutěže Cestami proměn nadělil jedinečnou podporu sponzorů i nová partnerství. Začala spolupráce s Českou komorou architektů a na výstavních panelech se mohou návštěvníci výstavy seznámit také s některými přihlášenými nebo oceněnými realizacemi prestižní soutěžní přehlídky Česká cena za architekturu. Výstava bude k vidění jako obvykle na více než 100 místech naší země. Bude putovat ve 12 kolekcích po České republice, Slovensku a možná se vypraví i do Gruzie. Já už jsem aj vlasy dal dolů, nielen klobuk před organizátormi a všetkými, kteří se zúčastňují této výstavy, a chcem poděkovat všetkým, kteří prezentují ty úspěšné projekty. Jsem rád, že tak, jako povedala kolegyňa, snažíme sa posunúť túto výstavu aj na Slovensko a celý projekt rozšíriť ho. My máme tu kolegyňu, šéfku nášho Mestského kultúrneho centra. Momentálne sa uchádzame o titul Mesto kultúry slovenské v roku 2022. Sme vo finále s ďalšími 3 mestami a boli sme veľmi radi, keby sme vlastne tento projekt mohli ako súčasť toho projektu Mesta kultúry slovenského priviesť v roku 2022 na Slovensko a rozšíriť ho aj pre slovenské mesta. A keď sa nám to podarí, ale
tak to poviem za seba, je úplne jedno, či sa staneme mestom kultúry 2022, tu sľubujem, že aj s kolegami z Peckova ten projekt na Slovensku rozšírime a budem veľmi rád, keď vás budeme môcť u nás o rok privítať. Stálí partneři zůstávají. Poprvé projekt podpořili i tři soukromí sponzoři. Společnost Infonova, paní Ivanka Slámová, emeritní vychovatelka z Jedličkova ústavu a stálá příznivkyně výstavy, a Jana Pastyříková, emeritní kvestorka Vysoké školy cestovního ruchu, hotelnictví a lázeňství. Milí přátelé, je mi velikou ctí, že tady spolu zase jsme. Jak už tady pánové mluvili o kloboukách, víte, proč jsme zavedli klobouky? Protože my úplně s úžasem vidíme, co vy v těch vesnicích a městech děláte. A nad tím vším opravdu a upřímně klobouk dolů. V průběhu malé slavnosti na Vyšehradě převzali ocenění vítězné projekty internetového hlasování a představili se také zástupci všech krajů, kteří chrání zdravá srdce mé vlasti. Dárky, exkluzivní vína z malých pražských vinic nám darovali jednak Národní kulturní památka Vyšehrad, děkujeme, vinařství Jiří Janda, vinařství Luboš Antal z Modřan, vinice Máchalka a vinařství David Chocholatý. Jsou to samá exkluzivní pražská vína a myslím krásné dárky pro výherce. Cena souznění bude předána městu Hlohovec za postupnou obnovu zámku. A já jenom připomenu, že cenu nám předá, diplom předá paní Drahomíra Kolmanová a cenu předává pan ředitel Národní kulturní památky Vyšehrad Petr Kučera. Děkujeme do Hlohovce. Děkujeme do Hlohovce za tu krásnou proměnu. V internetovém hlasování se na třetím místě umístila oprava pláště kostela v Lesné. Druhou cenu si odnesla krajinná opatření v Choťovicích. A v internetovém hlasování zvítězil památník Tomáše Bati ze Zlína. Každý rok jsme žili normálně a v každém kraji se něco dělo a bylo možné to o tom srdíčku povídat. Ale já si myslím, že ten úděsný rok, který máme za sebou, ty všechny srdíčka poznamenal úplně stejně. Že nebyly kraje, které by byly šťastný a spokojený a že všechny ty srdíčka by potřebovaly nějakou rehabilitaci. Možná, že bychom měli udělat echo, aby jsme se podívali, jestli to tam nezanechalo post-covidový syndrom, o kterém se teďka víte, každý, když se tomu říkala jarní únava, teď se bude říkat post-covidový syndrom. Takže, že bychom měli prohlídnout ty srdíčka. Já bych to opravdu vzal letos tak, že prostě všechny ty srdíčka mají zvu na sobě a že je na nás, aby jsme se o ně dobře starali a aby jsme zase rozkvetli a žili normálním životem a aby ty naše srdíčka zase z těch krabic vyskakovaly radostí. Děkuji. Možná, kdyby se sebrali všechny panely, které jednotlivé čiperné obce za těch 13 let, kterými obeslali výstavu, že by z toho byla samostatná výstava v té obci, anebo knížka samostatná. A možná by potom, kdyby to porovnali, viděli občané, kdo nejvíc v kterém období se o zvelebení své obce zasloužil. A já bych přála nám všem, abychom i my zanechali jenom světlou stopu. Děkuji vám. Děkuji, Blanko, za krásná slova. Děkuji moc. A prosím, tímto budiš výstava zahájena. Poprosím o poslední fanfáru. Thank you.